Jak dlouho ještě asi půjdou ty hodiny umarinovat? Zajímavé, že hodiny nebo jiné předměty jsou poctivější svědci než někteří lidé. Nerad bych se vás, vážená soudružko Bajevotko, ale zatajila jste, co se dalo. Váš pan manžel učení totéž a ostatní jeden jako druhý rovněž tak. Jenže v tom je právě ten háček. Tím, že něco tajíte, vychází mnoho, mnoho věcí najevo. Nevím, jestli jste rozuměli. Soudruh Dymov, přejete si? Jen maličko. Ano. Tak, o co jde? Jen maličko. Ano, ano. Přijdu hned. Je to tady vhodné? Proč ne? Říkáte přece, že jde jenom o maličkost. Váš soused Marinov byl nalezen mrtev ve svém bytě. Cože? Otráven. Jak to otráven? Kdo ho otrávil? To mi právě berete z úst. Pak jste na špatné adrese. Byl jste jeho zaměstnanec a konečně i jeho přítel. Ne, nebyl jsem u něho zaměstnán. Pracoval jsem pro něj krátký čas. To víte, jsou druhu lidé jako já, když chtěli studovat, museli si na to vydělávat. Rozumím vám, ale... Ani přáteli jsme vlastně nebyli.